Po loňské pauze si příznivci svatomartinského vína opět v Mikulově přišli na své. Hojná účast na symbolickém 11. ročníku potvrdila hlad po kulturních akcích a kvalitní zábavě. Program svatomartinského Mikulova trval 4 dny. Odstartoval ho tradiční přípitek ve čtvrtek 11. listopadu a vyvrcholil víkendovým jarmarkem, na který jsme zavítali také my s naší kamerou. Ty slavnosti mají v Mikulově obrovskou tradici a nezačali jsme vlastně až dnes, ale už 11.11. v 11 hodin 11 minut, kdy se tady ta svatomartinská vína slavnostně otevírala na náměstí. Přijel Martin, sice nebyl úplně na bílém koni, že možná mohl přijet na mopedu díky tomu počasí, ale to jsme odstartovali tyto slavnosti potom v pátek klasický košt svatomartinských vín, který bude probíhat tady v Mikulově až do neděle, vždycky od 11 do 20 hodin. A co je nedělnou součástí, tak ten pátek se světí ta mladá vína, ta svatomartinská vína s panem Boštem Pavlem Pacnerem. No a dnes ta sobota neděle je v duchu jarmarku, takže tady máme spoustu nabídek stánkařů, kteří přijeli se svými dobrotami, jsou ty zabíjačkové speciality. Na zámku v kongresovém sále je právě ten svatomartinský košt mladých vín Mikulovské vinařské podoblasti. A tady doufám, že se budeme bavit jenom s cymbálovými muzikami. Máme tady soubory, Dixielandové kapely a hlavně, že se děti mohou podívat na živé husičky, protože ten husí pochod nám ten dnešní den odstartoval. Husička divoká letěla z vysoka, vyplila nám vodu z našeho potoka, z našeho potoka. Nemohla doletět, spadla do potoka, spadla do potoka. Podíl ještě, jo. Husička divoká letěla z vysoka, vyplila nám. Takzvaný husí pochod, v rámci kterého děti zpívají písně spjaté se svatým Martinem, je nedílnou součástí slavnostního programu. Ono je to celkem mladé, stejně jako ta mladá vína, protože jsme s tím začali asi před 5 lety, kdy máme tady šikovné soubory, národopisné soubory, Palavinka, Palavánek a Pálava, takže oni se rozhodli, že bychom udělali ten husí pochod právě s těmi nejmenšími a že bychom ty husy přímo na té kartce měli, takže za zpívání písniček vždycky ten husí pochod přijede právě na to náměstí, zpívá se tady a potom ty husičky. Máme celé 2 dny přímo tady a děti se na ně mohou koukat, protože ne každé dítě vidí zblízka naživo husu, takže proto vlastně je ten husí pochod. Komentované prohlídky, výtvarné dílny nebo poznávací soutěž. Pestrý program pořadatele tvoří tak, aby zaujal celé rodiny. Výsledkem je oblíbená akce, která baví jak místní, tak turisty. Ano, jsem místní. A co na tohle akci říkáte, jak se vám to líbí? Akce je krásná, tradiční a velmi se těšíme každý rok. No, odkud jste sem přijeli? Z Mariánských Lázní, západních Čech. A co vás sem tak přivedlo, co vás tady láká na tom Mikulově? My Moravu milujeme, my máme rádi tady víno, máme tady dobrý přátelé, tady nás se vždycky pozvou a máme to tady, se nám tady strašně líbí. Vínečka výborný. Vyvrcholením celého programu byl víkendový jarmark, kde si přišli na své nejen milovníci vína, ale také ti, co mají rádi dobré jídlo, rukodělnou výrobu a v neposlední řadě příjemnou atmosféru. Co všechno tady dneska nabízíte? Vyloženě jenom ovar, zabíjačku, klasický ovar a posledně bude polevička ovarová udělaná, jakože prdelačka černá, klasika. A jaká je dneska poptávka? Velká, lidí je hodně, protože dlouho nic nebylo. Tak doví, jestli bude další akce, že? Tak všichni to chcou využít a chodil jsem. Já mám vlastně v Brodě nad Dý dílnu keramickou, to je vlastně tady 15 km od Mikulova. Vyrábím to ručně, točené na hrnčířském kruhu, je to vlastně, nějaké věci jsou domodelovávané, jo, a je to vlastně užitková keramika na čaj, na kafe, na různé polívky třeba, jo, a takhle. Účastníte se této akce pravidelně? Pravidelně ano, loni to vlastně tady tahle akce nebyla, tak jsem vynechala jenom jeden rok, ale jinak jsem jezdím často, lidé už mě tady znají. Tady tu atmosféru mám moc ráda, protože je tady takový starobylý duch toho Mikulova, jo, je to tady příjemný, lidi jsou krásně naladění, jo, prostě je to úžasná akce. Z Mikulova se s vámi loučí regionální televize Jih.